Ahoj, vítám vás u dalšího podcastu Klasické a zdraví Berna Dvojka Velko a Práža. Ahoj. Ahoj. No a Velko, pojď nám říct, o čem si budeme dneska povídat. Byl velmi záživný víkend, stalo z toho hodně. Tak yes. co rozjedem? Tak na hýro rozjedeme Calventry, rozjedeme tam Chelsea, Guardiolu, nějaké sporné situace, Leverkusen a máme tam ještě nějaké novinky, které se udělali během posledních hodin s tím, že na YouTube teda jdeme Liga Majstrov a El Clásico a máme tam vela sporných vyjadrení, vela sporných rozhodnutí, veľa vášně, dokonce Laporta chce opakovat zápas. To <laughs> Velký král. Velký král. Španělský paroubek. <laughs> chce jít <iť> mezi mladými. <laughs> ne, no, asi jaký chce být mezi mladýma. <laughs> no. Ty, ktorí podíváte na YouTube, tak nechápete. Každopádně. Ale no, to nevadí. Ty, ktorí jsi na Discorde, tak chápete. No a ty, kteří jste byli na Discordě, tak jste vlastně s námi pozerali i zápas Ligy Majstrov. My to vždycky streamujeme, budeme streamovat i další týden. Streamovali jsme i El Clásico, o kterém se budeme bavit, takže chodte určite tam. No a lidi na tu Ligu majstrov a kde začneme, můžeme začít zápasom teda bayern arsenal Luky vyhrál som stávku, Bayern postúpil, zvítězili 1-0, vím, uh -huh. že ty si sledoval teda zápas Real City, uh -huh. každopádně, keď to máš tak zhodnotit nějakou, vo všeobecnosti, že aký uh -huh. je výsledok, že teda ne, Bayern Já ja, jsem ja se díval zpětně na, na ty rozšířené highlighty, takže i vím, co se tam jako dělal úplně. Uh -huh. Uh, jako nekoukal jsem na celé, ale to je, jak máš nějakých 16-minutový minut, 16 minutový sestři, jo, jo. což je prakticky úplně všechno, co se tam v tom zápase stane, že jo. Mm -hmm. uh, no a prakticky se tam jako skoro nic nestalo. Takže no. <laughs> <je, je>, <laughs> so jako... si povedal 16 minut, lebo jako že to tam, <laughs> že tam čo ukazovali, kámo. Ne, no, jakože prostě prakticky se tam nestalo jako vůbec nic, že jo, jakože no. jsem rád, že jsem koukal na ten druhý zápas, který jako, no k tomu se dostaneme, ale jako že. <laughs> Ale... Každopádně, Biden postupil, bestalo, aby jsme no. išli řešit ty závěry. Jakože, okay, ty jsi vyhrál, vyhrál sázku, ale abych, abych, byl jakože konkrétní, tak ty si chtěl tu vyhodit před dvojzápasem ano, s Arsenálem, že nemají vůbec žádnou šanci. Já jsem říkal, že bych ho nechal, že bych je nikdy neodepisoval. Že sice si vyhrál sázku, ale. Ale musí ale si tak. A to A připomínat všem, všetkým, že jsem chuj. Přesně tak, přesně tak. Chtěl jsem <laughs> vyhodit tu předtím, že vlastně já to nemá, že tady neporazí, vole, nevím, někoho ze čtvrtý ligy, ale... Ale prostě Liga mistrů je Liga mistrů, no. Mm, souhlasím. ale jako já jsem to už povedal po tom prvním zápase, že teda, si přiznávám, že teda asi to bylo správné rozhodnutě, protože po té remíze to už bylo také, no, však remizovali vonku, tak to je dobrý výsledok, jakože už to může doma dopadnout jakkoliv. ale už jsem po tom prvom zápase rozprával teda, že asi fajn, že tak neurobili, no a teraz to určite neľutujú, ale priznám se, ja som fakt no, ne. absolutně neveril, že by sa prostě ten Bayern po tej prehre s Heidenheimem 2-3 dokázal ešte nejako schopiť mm -hmm. a teda postúpiť. Ak sa budeme luky baviť o Arsenale, k Bayernu sa ešte dostaneme, tak vlastne oni ťahali takú dosť smutnú sériu, že sa vlastne remizovalo s Bayernom, prehralo s Aston teraz se vypadlo vlastně definitivně z Ligy Maester po dalších prehre. Oni si tu situaci trošku zachránili tou víkendovou výhrou proti Wolverhamptonu, ale ty si dával aj na svůj Instagram, že klasický arzenál, že když od něj člověk je takto zbotlujú, prostě. Tak jako hmm. to hodnotíš, že je to bylo proti tebe až také zklamání, že nepostoupil? Lebo hovorili jsme, že šance jsou 50-50. Hmm, jo, ale určitě to pro mě bylo zklamání proti prostě tomuhle Bayernu nepostoupit. Jakože. Jako já vím, Arsenal má špatné statistiky proti Bayernu, nedaří se jim proti Bayernu a tak dále, a tak dále, ale jako horší Bayern už nebude. No horší už nebude. Nebude, oni už nebudou hrát proti horšímu Bayernu prostě. Mm -hmm. A ty, já, ty jako za mě to mě bylo, zvyslel, za mě to bylo to bolo, určitě. Jako... Že 50-50, ale že sklávaný. Když jo, to je já 50 -50, jsem, 50 -50, já, tak... za, mě byl favorit Arsenal, kdyby nebyl, tak se, ně, tak se na ně nevsázím. Mm -hmm. Víš, jako že. Ale nebylo to za... v... tak jednoznačné. Ne, nebylo to samozřejmě jako jednoznačný, ale, ale vem si, že víš, že, víš co, ty si ho tu vyhodit předtím, tak se vem, jak moc Bayern byl mimo. Mm -hmm. Víš, že to je jeden fakt z nejhorších Bayernů, který jako kdy za poslední roky, kdy jsme tady měli. Teď jako pos... a hlavně v poslední době mají absolutně šílenou formu. Oni ještě tu první polovinu sezony měli jako dobrou bodově, nebo první tři čtvrtě sezónu. Určitě ano, to jsme robili podcast a, s Vojtom a jo. tam jsem to vlastně vytíhal, že bodovo to není je vůbec zlá sezóna. Jo, jo, ale teďka pořád ztrácej furt jakože nějaký problémy a tak dále, takže jako momentálně za mě Arsenal určitě měl jít dál, ale prostě Arsenal, no. Mm -hmm, mm -hmm. Každopádně já se podpisujem pod tím, co napísal vlastně Gio, že vlastně Bayern celkom zasloužený a dá se povedat, že mali to nejako pod kontrolou. Ten druhý zápas prebiehal presne tak, ako sme očakávali, že v tom prvom teda dominoval viacej teda Arsenal na domácej pôde. V tom vonkajšom zápase Arsenal si prakticky nedokázal vypracovat nějakou podstatnou šancu, něco něco veľké, nejaký záverečný tlak, nič tam v podstate nebolo, celá ofenzíva bola vygumovaná. Mě mňa tiež ten výkon Arsenalu akože sklamal, ja som bol ten, ktorý si išiel tú rozprávku, že Arsenal má na toto vyhrať Samozřejmě to mm. bylo také trošku strelené ještě někdy v 8. finále úplně na prázdno. Mm -hmm. Ale mal som stavené na bar, takže, Ale fango som Arsenalu, priznám se. Mně je Arsenal mm -hmm. sympatický. Já ja sa ich tu vždycky nějako zastávám, lebo na našem Discorde je silná anti-Arsenalovská skupina. <laughs> takže já ja se to snažím nějako vybalancovat a dať tomu nějakou rovnováhu. Takže já ja som Arsenalu fandil, ale nikto nemůže povedat, že by nějakou Bayern postupil nezaslouženě a tak a možno o také možno ospravedlňení Tuchelovi, že fakt to zase zvládl, Zase ten turnajový uh -huh. zápas a uh -huh. ako, nechcem povědět, že si úplně jakože zachránil reputaci, a to u, určitě ne. U fanoušků ale, ale, ale určitě si ohodně zlepšil. Protože minimálně, no minimálně to nebude úplný pruser pruseru. No, už teď, Jakože že jasně, uh, Určitě to nebude braný jak úspěšná sezóna, ale nebude, nebude mým už. No to rozhodně nebude. To nebude, protože a kdyby kámo vypadly teďka plus ta sezona, tak by to byl úplně mým. Ale on si to teďka mega zachránil, jakože tím, že už postupoval do toho semifinále, tam už se může stát cokoliv. Jako viděli jsme, jak hrá Real, oni úplně v pohodě můžou být ve finále. Mhm se dostaneme, jako, ale... A nakonec se ještě Kán s so Salihamidžičem vrátil na nějakou mediálnu scénu a urobí prehláseně, že jste že nás vyhodili a my jsme vám vlastně dotíhali Ligu majstrov. To by byla celkom jazda jinak. jo, <laughs> si, si představ toho Kána, jak by jim jsem tam prostě vyrehl s tím Salihamidžičom, že já, já, vyhodili jste nás po té sezóne, kdy Tuchel vlastně vyhrál titul, ale aj tak jste uh, nás vyhodili a rok Aha. na to a Tuchelom vyhrál Ligu majstrov. To by byl brutálka. To by byl brutál. Jo, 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 jo. Ale nevím, jo, si jo, pamatáš, ale já ja jsem jinak vravel, že že nesouhlasím s příchodem Tuchela, ale mal by se hodnotit až po roku. <laughs> Že, mm -hmm. možno ne, to, viem, no. že, že možno že že on tu ligu majstrov v další sezóně vyhrá. Sice se jsem tomu mm -hmm. absolutně neveril ale už by se mu dávno vyhodil, ale že málo mm -hmm. by se to až po roku, že možno tu ligu majstrov vyhra a Kán a Salihamidžić nakonec budou za Fraerem. Len aby to ale tak ne, nedopadlo. Ne, ale, ale ne, nakonec, jakože i kdyby vyhráli, tak by stejně stejně nebyli jako skrz tu ligu, že? protože prostě po tolika letech to ztratili. Mm, to je zase pravda, no. Víš, jakože... že ta ligová Mm, to je pravda, no, tam zas. Ale možno už i vidíme také trošku, aspoň ja tak registrujem, že mm. nehovorím, že teraz fanúšikovia ja chcú, aby Tuchel ostal, ale mm. můžeme trošku premostiť. viděli sme, co sa udialo vlastně během týždňa, že dva dní, alebo čtyři dní dozadu sa hovorilo, že Nagelsmann je teda nějaká jasná volba na pozíciu manažera, že Nagelsmann je do Bayernu. Ja vím, že ještě mm. Aj Vojtová stránka na Facebooku, Instagrame to písala pre nejakých novinárov, že už sú dohodnutí všetko, že to má výsť zrazu, bum, z ničoho nič, Nagelsmann podpísal nový kontrakt s Nemeckým futbalovým zväzom do roku 2026. A mi už by tak přišlo, že zrazu ten Nagelsmann už tam nie je v hre. A nehovorím, uh -huh. že teraz fanúčkovia chcú, aby Tuchel ostal, ale už mi to, zrazu tak by som povedal, že to nadšenie tak trošku odišlo. Ako, je to moje taký subjektívny názor z nějaké mojej bubliny, v ktorej ja nejako pracujem. Ale uh -huh. mi to už také přišlo, že Hmm. A čo teraz? He, lebo vlastně možnost číslo A, odstavená, to bol vlastně šaby. Možnost číslo 2, mm -hmm. Nagelsmann, odstavená. A mm -hmm. teraz kto? Mm. Lebo Luky, my jsme v minulom podcaste rozprávali, že Nagelsmann se javí jako prirodzená volba pre Bayern Mnichov aktuálně a morím, že se javí jako prirodzená volba pre, pre Liverpool a Flik, myslím vtedy sa ešte riešilo s Barcelonou, alebo stále sa rieši s barcelonou. A zrazu uh -huh. teraz, ako to vidíš? Já jsem si jako prebehol tých tě, novinárov a rôzne stránky o Bayerně. Aktuálně Aktuálne teda vraj rieši Flick, který ale uh -huh. údajne podľa Lotera Mattausa sa teda nechce pracovat znovu v Bundesliga, a chcel by teraz skúsiť uh -huh. prácu v zahraničí, zvlášť uh -huh. tam je ten záujem barcelony asi si to dávalo zmysel. Je tam Hennes no. zo Stuttgartu, který povedal, že. Práce v Bayerně, budeme manažerom Stuttgartu v ďalšej sezóně. a ostává mm. vlastně Dezerby, Emery a rieši sa ještě Rangnik. Jeden gen sa klasicky riešil Zidan, ale to tiež jako prostě išlo už do zabudnutia, aj celý Zidan. Mm. Tak koho? Takže pádne tu na Emeryho, Dezerbyho, Rangnika? Mm. Jako... <laughs> to je otázka, no, jakože jestli vyhraje tu Cheltu Ligu mistru, tak si myslím, že by klidně i mohl zůstat, jako. No, tak on vlastně povedal, že pro to to vyhrál. dodržet kontrakt. Pokud já vím, tak to není ani téma, no. Jako co není téma? Tu stať, že není téma. No, jako není to téma, protože podle mě nikdo nepočítá s tím, že to vyhraje. Přece jenom prostě víš, jak porazili Arsenal a jakoby dobrý Arsenalu se daří, ale fuje to Arsenal. A... a jako otázka, co když prostě ono se to taky může hodně rychle změnit. Co když teďka porazí Real budou ve finále? jakmile jak vlastně budou ve finále, konč, tak už se to začne řešit. Co, ještě jednou? No, že ale, víš, už je oznámené, že teda končí, jako mě přišlo by to také jako trošku, trošku zvláštní, mně by to opět tak přišlo také... Tak kámo, tak u je taky oznámený, jakoby, že, že končí a... A furt a se a řeši, si, že t... Jo, furt tak, jednak se furt řeší, zůstane a, a, a já si furt myslím, že kdyby vyhrál tu Ligu mistrů, tak by zůstal a neodešel by. Mm -hmm. už se nedozvíme samozřejmě, ale jakože... Ale myslíš, myslí, že, že by to byla reálně Luky pro těba i správná volba? Ne, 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 správná, správná, ne. Za mě by to nebyla určitě správná volba. Ako já si to... Já popravdě a za, doufám, a za mě, mě ne... ani ze strany Bayernu, ani ze strany Tuchela, protože on když odejde a vyhraje Ligu mistrů, tak odejde no, tak opět, jako král. Přesně, opět si chytí taky ten status, že když odcházel z Chelsea, že prostě všetci chce. ho chceli. Jo, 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 jo. A když vyhrál Ligu vůbec nebyl dobrý, už předtím dávno. Už předtím ta Chelsea byla hrozná v Lize. fakt špatný a jako ne tak jako teď, ale jako že byli špatný na, na standardi Chelsea. Mm -hmm. a, ale on, kdyby vyhrál tu Ligu mistrů, tak příští rok stejně podle mě to z, z, zase nějak prostě dodrbe. Takže, takže bys to zbytečně zkazal, a kdyby vyhrál tu Ligu mistrů a tak by si udržel jako takový ten hype. No. Udržel by si hype a víme, že aktuálně se otvárá velmi veľa pozicí manažerů. Dokonce už je taká taková že vlastně Sir Jim Radcliffe je velkým fanouškem Tuchela a vraj, že spolu určitě... Je Ježiši jedná. Krista! No, to, to dneska přišla zpráva od novinára jedného, že vraj uh, Radcliffe by chtěl Tuchela. Konečně zakaž to nič úplně, že... Kámo, my, my chceme ty pičo taký trenér, že... No, si, to jsem vůbec nezachytil a jsem moc rád, že jsem to nezachytil. Tak já ja jsem ti právě pokazal pěkný pondělok. Uh, Každopádně už se to nějak objevilo na internete, že by to mohla byť jakože, téma. Samozrejme uvidíme a budeme se ještě o tom rozprávať <laughs> práve pri tom uh, výbornom fantastickom výkone proti Coventry. Každopádne, kým ten hák poráža druholigistov, Tuchel nedokázal poraziť treťoligistu. Pozdravujeme Sarbruken. No ale <sharp> ešte mi tak napadlo, uh, Přitom tom tu Tuchelovi, že sa otvárá strašne veľa pozícií tých rôznych manažérov. Aktuálne vidíme teda, že v Taliansku bude docházet k veľkým zmenám. Stále chyba manažer, alebo bude chýbať manažer Juventusu, aspoň podľa správ Fabricia. čo budú asi správy, by som povedal, dosť dôveryhodné. Keďže fabrico má dobré napojený na talianský futbal, okrem Neapola, OK, Gio, chápem. Gio je alergický na Fabia a na, a na, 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 na Neapol. Ale ACčko se otvára na podle Fabricia Romana, že teda Pioli končí. Neapol jo, a to, budem... jsem se chtěl, ze... to jsem chtěl taky pořešit, proč končí kamo Pioli v tom ACčku, když minulý rok vyhrál titul, ale to jsou druhý. No, ty výkony... Minulý rok vyhrál titul, minulý rok vyhrál Neapol titul. Oh, sorry, tak rok předtím teda vyhrál. No, to, ale víš, to už jsou jakože dvě sezóny. Posun... Chápu, ale, ale, ale letos tak dobrý, tak minulý rok byli v semifinále ligy mistrů, ale to jsou druhý. Mhm. Mm No, já jakože... ja, ja se priznám, že já AC tento rok uh, poměrně flákám jako mužstvo, ale jsem tak jakože celkom napojený na, na zdroje celkom dobré, takže tak se snažím mm. aspoň být v nejakom aspoň obraze. A fanúšikovia jsou uh -huh. dost frustrovaní z toho, čo predvádí aktuální AC. Mm. Jsem, jsem pros... zvědavý, jestli, jestli to bude lepší pod někým jiným, no? protože za mě, ja, já AC jako nesleduju, pro mě to jako není atraktivní, ale ale přijde mi, že ty výsledky jako na AC, AC Milan nejsou jako vůbec špatný, když se podíváš jakoby... Tak například z Evropské ligy vypadly za AS Rím To taktěž mu velmi mě přidalo. No, o, jasný, no. Jo. O, to, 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 jako ideální není, no, samozřejmě. Mm. Jako by, by řím by měli porážet, ale mně přijde jako, že minulý rok jsem v finále mistru, jasně, bylo to jako, že hodně, jako, hodně... to je hodně utěhnuté, no. Ale, ale, i, ale letos jako druhý místo za suverénním Interem za Ale zase, te... ta medzera je podle mě dost velká, jako píše i Gio, náš expert na italianský fotbal, tak on vlastně to už z dva roky fakt nikde neposunul. To je mm. asi na tomto to A i ten herný prejav se dost kritizuje, že je to také, také do na... Dosť na náhodu, že je keď si pozrie, keď ten zápas do keď když si sledovali, fakt mi to přijde také, že máš tam nějakou individualitu, máš tam toho Rafuli mm. nějaký center od, od TA alebo něco, ale že progres nulový. druhé místo mm. zase je zlé, ale Jakože asi by to trebalo nějako posunout, posunout uh, otázka, jak to tam přijde, ale jako nějaké možnosti manažerské tam budou, však stále vyle je bez práce. A i ten Duchel třeba by tam mohl do že jo. Otázka, či to není moc zmalé Tuchela? Tak to za mě teda určitě není, no. Ne, Nebo... že podle teba v pohodě? Myslíš, že tak to pro něho je zámo... atraktivné? Podle mě to není pro něho atraktivné. Tak jako tak za mě právě Tuchel jako, není prostě trenér pro ty top top týmy, prostě protože on tu ligovou soutěž, teď nedokázal vyhrát ligovou soutěž ani s Bayernem, jakoby. Já vím, letos byl samozřejmě výborný Leverkusen, nejsem, ale jakoby... A například, že v Juventuse, jako já vím, že Juventus aktuálně je horší, jako a no, velkou krizu. Prá, právě, to mě, mě za mě AC a Juventus je stejná úroveň, jakože, takže... Mm -hmm. Jestli to je AC nebo Juventus, to už je asi jedno, jakože, ale mně nepřijde, že to je trenér, který by měl prostě, nevím, do, do Liverpoolu. No, tak, no jasné. Chápem. A spíš právě přijde ne. jako druhé no, do týmu toho jako druhého sledu, no, jako, jako ať už to je ACčko, nebo nebo Juve. Mm -hmm. nevím, prostě. No. United. <laughs> no, no, by dávalo by to smysl, ale já ho nechci, že jo, protože s ním se nikam neposuneme, jakože. No jasné, no jasné, souhlasím. Jinak, jako aj doplňa vlastně Gio na Discord, tak tam je vlastně, nebo bude velký souboj právě o o Tiaga Motu z bolony, ktorý teda uhrá, dá sa povedať, už skoro s, pravdě, s pravděpodobností s s istotou, teda Ligu majstrov. A tam o něho bude velký boj. Otázka, či ho, či ho dokáže Bolonia udržať alebo nie, ale myslím si, že Mota a Alce Milano by bolo veľmi zaujímavé spojenie. Možno je Mota i Juventus by bolo veľmi zaujímavé spojenie. Takže budú sa diať zmeny aj tam. Máme tu ještě otázky na Discord, že či Inzaghi by nemohl být nějaká možnost, například pro Bayern Mnichov. Já jsem dneska čítal M... rozhovor s z... mo... Inzaghi a on povedal, že neodchádza. Ne, Inzaghi určitě bude v Interu, že to je, mm. by byl bylo boss, aby odcházel. Jsme to řešili v nějakém z mnohých to... podcastů. No, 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 právě v podcastu o Interu jsme to řešili. No. Určitě bude podcast o ACčku. V další by som se teda podcast o tom Bayern Leverkusen, čo jsem sluboval a potom právě, verím, že už Michal bude mať trošku času a dáme podkaz o tom AC, zvlášť teda bude definitivně potvrdený odchod, odchod Pioliho, to je už celkom sľubná téma. Takže aby sme sa posunuli od toho Tuchela, Luky, dobre, uzavrime tu tu manažerskú otázku, tak koho vidíš ty jako manažera Bayernu budúceho? Bude to nějaké nové meno, že vytiahnú nejakého bývalého hráča, alebo se ti pozdáva tá trojica Dezerby, Emery, Rangnick? Mm, jako já, já bych dal šanci Emery mu. Samozřejmě otázka je, jestli on vůbec bude chtít, že jo. Že zase jako na druhou stranu... O, otázka je, jestli bude chtít, no. Ale jakože Emery, Emery by se mi líbil jako možnost, protože ukázal prakticky všude, kromě Arználu, že je jako výborný trenér. Mm -hmm. Takže, takže on, on by se mi určitě, určitě tam líbil, no. A myslím, nevím, no, jako možnost Rangnika mě přijde jako mimo, mm. ale chtěl bych to vidět, jakože. Ale zase Ameriky by například neuhrál Ligu majstrov, co stále nemusí, keďže koeficient teda definitivně pro Angličanou padá. Čtvrté místo stále nemá jisté. Ak by nedal Ligu majstrou, tak by si mohl říct, že dobrý jo, místo jo. to i tak, ale vlastně jo, nemám tu Ligu majstrou, idem. Ne, souhlas, souhlas. Jakože pokud nedá Ligu mistrů, tak si myslím, že to hodně pravděpodobný, no? Jakože pokud skončí pátý. Mm. Ale, ale, kdyby dal, ale, kdyby dal, Ligu mistrů, kámo, tak jako chceš hrát Ligu mistrů s Aston jako reálně. To je halus, že jo? No jasné, jako s Aston Villa Ligu majestrů, ještě v tom to novom je, systéme. To je... To také... Já ja si nevím představit jinak, že ako bude ten nový systém přijat no. právě takým menším týmom, Či to bude pro nich výhodnější, alebo nebude. Lebo v těch skupinách no většinou to bylo také, že máš jedného top favorita, potom dajme tomu dvou uh -huh. dvoch nějakých vyrovnaných a jedného outsidera. Ale takto, uh -huh. keď to, to bude nejako všetko nějako miešať, Nějakou ten los se popreplieta, tak to ví, či to bude im přijat, alebo nebude prijať. To som celkom za, za mě, jako, za, mě jako nebude, že jo? protože tam bude víc zápasů, takže se ukáže, jako ví, že tam bude méně prostoru na náhodu. Mm -hmm. Že to bude také viac ligové už podle teba? No, jasný, no jasně, jako jo. Tak, no tam jako, boli, že... to je pravda. Právě, víš, takže je to normálně ta ligová. To tá... jako, já ja jsem to hrál na manažeru a mně se jako ten systém docela jako líbí. Uh ale líbí takhle. No. Mně se líbí, protože je to jako prakticky jistý postup vždycky. Víš, jakože jak hraješ na tom manažeru, tak já tam vůbec neřeším, abych byl v těch prvních osmi. To by stačí být v prvních 24. No jasné, no jasné. Víš, že prvních osm přeskočí to první kolo, ale to si úplně v klidu zahraju a já tam potom můžu točit náhradníky, takže mi to jako vyhovuje na manažeru otázka, jak by to vyhovovalo, nebo jak mi to bude Bavit. Jako, bude tam menší prostor na nějaké překvapení, no. To je jediný takovej, jako... Průšvih. A je to takový, víš, že vylosuješ skupinu, a si říkáš, je, víš co, jsi třeba Slávě a říkáš super, jas máme Barcelonu. No ale ty si taky můžeš vylosovat zápas jenom na, Nou mm -hmm. A už s nima nebudeš hrát doma, no. takže... Asi jsem byl jako větší fanoušek toho, toho, klasického formátu, mm -hmm. kde, kde si užil, že jednak si jel, na ten velký stadion, ale zároveň si ty velký hráče přivezl. Ale zároveň si mohl vylosovat skupinu, která byla totálně neatraktivní, a i tak si z ní nepostoupil, lebo ty týmy byly poměrně kvalitné. Jo. <laughs> víš, jakože to je těž taky ten no, jasně, uh, no. druhý, druhý pohled. Ale, že... zá, ale zároveň ti stačilo víš, že stačilo ti jako 6 bodů prakticky a už si bojoval o postup. No no, jasné, no, to je zase pravda. Tu už ti 6 bodů asi stačit nebude. To právě, to určitě ne, no právě hmm. no. No, mm, súhlasím, no. Každopádne, aby sme sa vrátili k ešte tomu Bayernu, tak jako písal dobrú poznámku aj Krido, že aj Bayern by potreboval čím skoro oznámiť manažéra, pretože vieme, že v Bayernu vlastne končí tým hráčom dosť veľa zmlú a tak ďalej a tak ďalej, plus aj nejaké prestupy sa samozrejme budú riešiť. víme, že Bayern už zažil prestup, kdy kedy riešil tie nákupy dosť late, takže bylo by fajn to oznámiť. Uvidíme každopádne, kto to teda bude. Aby sme teda išli na ten ďalší zápas, aby sme sa pohli, tak Luky, máme tu teda ešte Manchester City Real Madrid, to skončilo vlastně výsledkom 1-1 po riadnej hráce dobe, s tím, že nakonec sa teda Real zvládol na penalty, potom čo penalty za Manchester City nepremenil, menovitě to byl Bernardo a Kovačič, za Real Madrid teda iba jedna nepremenená je nedal to Luka Modrič, než v úvode. Tak ako vnímaš a ako hodnotíš tento zápas? A postupujúceho? Hmm. Opět jsem vydal stávku. <laughs> <laughs> Absolutně nezaslouženě. <laughs> hmm, nevím, tak jako prostě reál tam jako, nevím, jak, jak má tohle hodnotit, no, to jako z... s, z... ani nevím, co mám k tomu říct, tak jako, že tam se nic jako, ne, že se jako nic nedělo, ale tak prakticky tam hrálo jenom City, že jo? No, doslova Rodri povedal, že by na trávníku iba jedno mužstvo. No a jako je to pravda, že jo, tak jako i, Uh, ale Realta ale Luki, no. dobrý point, že ja s tím súhlasím, čo rozprávaš, ale dobrý no. point dávali inak aj fanúšikovia Realu Madrid, pozdravujem Vlada, mm. Mareka a tak ďalej, no. že si vlastně uvedomovali, že oni inak šancu postúpiť nemajú. Tak můžeme to kritizovať, máme na to vůbec právo kritizovať to, že aku taktiku zvolili. Lebo my kámo, jsme ho kámo. kámo. Tak nábraky. víš, jako, že víš, jak jsi Real Madrid, jsi ten velký Real Madrid. Já vím, že jsi velký Real ten Madrid. Ten velký ale... Real Madrid, nejlepší klub na světě. Ale minulého roku ten dostal za, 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 za ten velký Real Já Madrid, vím, no, víš. protože chtěli hrát jako vyrovnanou partii. No právě, tak můžeme Teď to prst... kritizovat? <laughs> Chápu, jako... Ne, mně se, se, prostě obecně jako... V tomhle ta Liga extrémně nespravedlivá to je prostě, že ty ho můžeš, ty můžeš vyhrát Ligu mistrů, i když nejseš nejlepší tým na světě. A to mě na tom prostě jako vadí. No. No, to, to, je prostě pravda, ale když Čísto to budeme o tom protože tak... v, ligové lígo, soutěži by bylo absolutně bez šance, že by Real skončil na City. Absolutně bez šance. Mm -hmm. Protože v dlouhodobé soutěži ten, jako ty dva týmy jsou někde jen jinde. A já jsem to říkal už, už v minulosti, jakože, že Real a City, že ty týmy jsou prostě herně jinde. Jakože City je prostě mnohem lepší. Samozřejmě se to fanouškům jako Realu nelíbilo. Ukázalo a... se to v zápase určitě? E, jak to myslíš? No, jakože prostě ukázalo se to, že prostě City je vážně India, mm -hmm. jaký No, ale, ale, stejně i potom mě, jako by právě fanoušci, jako některý Realu, právě psali na Instagram, že, že právě, no, že jinde nejsme, když jsme je porazili. Ale jakože za mě tohle není prostě souboj dvou vyrovnaných týmů. Mm -hmm. Za mě tohle je prostě, jako když jede velký tým, jak když, jak když jede Real ve Španělsku, jde hrát s, někým, s nějakým malým týmem a ten to ubrání. Prostě jdou hrát s Osasunou. Ty to ubrání a pro Osasunu super bod, pro Real... Neproměli jsme šance zahozený. Jakoby. A pak samozřejmě vyhráli na penalty, to je prostě už loterie. Nebo jakože ani ne loterie, to prostě tam bylo vidět, že to hráči si ty nezvládli a za mě ten, ten penaltový rozstřel nezvládl ani Guardiola. Jako sorry, ale ty vole dát na penalty Kovačiček, který v životě dal podle mě, dva góly ještě v přípravce, tak je, je prostě mimo. Jo, a Bernardo to nedal, to za to se samozřejmě, to těžko se na ní zlobit, že tam jako dával Bernarda, víš, ale, ale obecně prostě vystřídat toho Kevina, i když byl třeba nějak lehce zraněný, tak vystřídat toho před má je prostě za mě mega zvláštní, protože i, i když jsi zraněný, tak prostě penalt, na penaltu tam nepotřebuješ běhat, že jo. Mm -hmm. Takže nevím, já jsem z toho byl zklamaný, já jsem chtěl vidět, jakože prostě když se hrálo v Madridu, tak se mi to fakt líbilo, že jasný Real byl zataženější, ale hrozost z těch protiútoků, byly fakt nebezpeční, a byly fakt dobrý a mě se Real hodně líbil v Madridu, takže fakt se mi líbily. Ale kámo, to, co předvedli na hřišti City, tak to, to prostě nemělo, nemělo to jako nic společného s tím, co může jako neutrálního fanouška bavit, no. Ty se nechceš Kusůla koukat jsem, na to, jak, jak tam jedenáct hráčů nedaví. prostě stojí před vápnem. To prostě za tohle byl vždycky jako kritizovaný Mourinho, víš, že brání autobus tohle a, a, jako v čem je tohle jiný. Teď, teď kámo, i ty střídání, oni ani v tom prodloužení nechtěli vyhrát. Ty tam potom hráli na šest obránců, ty vole. A mm -hmm. střídal víš, že tam šel Lukas místo Vinicius, že to bylo úplně vidět, že absolutně ani, ani nemají jakože ani jako špetku nějaký naděje toho, že by, že by třeba se zkusili nebo pokusili zahrozit v tom prodloužení. Mm -hmm. Tak já jsem mě... úplně souhlasím, ale já ja len tak zvážím ty možnosti, tak stále mi to přijde také, že nic jsem neočekával a nevím kámo, či keby já ja jsem trénoval Real, či by som do toho išel jinak. Ako viděli z minulého roku, čo dostali, keď možno se snažili pro City něčo hrať, že fakt jich mm. prostě tam vyklepali. Víme, aké, aké ty je skvele na lopte. Vieme, jak si tí doma dokáže ničiť každého suverenným spôsobom. Takáto taktika vyšla aj Arsenalu. OK, oni uhrali iba remízu, ale vlastně remíza by bola dobrá a bola dobrá, dobrý výsledek pro Real Madrid, že uh to čo najďalej. Tak neviem, či jako nudný zápas ano, defenzívny ano, nebaví to, človek by sa radšej vidieť nejaké góly a tak ďalej. Ale já fakt, keď sa budem pýtať sám seba, že či Real mal šancu, kdyby hral s nimi otvorenú partiu, by som nie. A ty, chceš asi, a chceš postupit, chceš tu Ligu majstrů vyhrát? Ne, jako já to chápu, jakože bylo to prostě pragmaticky dobře udělané od Ancelotyho. Já jako Ancelotyho jako dlouhodobě jako chválím, to je můj jako extrémně oblíbený trenér, takže tam není tam není za co bych kritizoval Ančelo to je prostě správně nastavená taktika, protože věděl, kde jsou limity toho mužstva. No právě. Mhm. Ukázalo no, se, že tam, prostě... Tam já, tam já jako jasný, já jediný problém, s čím mám, tak je vlastně z toho pohledu fanoušků Reálu, kde víš, že, že, jsme nejlepší klub na světě, jsme, jsme největší, tady jsme neporazitelní. Pusinky jste, pusinky jste, Ale balet. víš, ale, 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 ve finále v momentě, když hraješ ze City, tak to vypadá, jak když City hraje s Brentfordem. Mm -hmm. Víš, že to, to to jako nebyl souboj dvou, dvou, jako vyrovnaných týmů. No. Takže to je, to je jediný, jediný jako problém, co já s tím mám. Co to se týče Ancelotyho a přístupu Realu, to byl prostě pragmatický přístup. Prostě vidíš, že jsi slabší, vidíš, že je neporazíš uh, vyrovnanou jakoby, hrou, tak když hrát tímhle stylem, že to dotáhneš prostě na penalty a, a doufáš, že tam vyhraješ, že to už je prostě pade na pade. Jo? No jasné, no jasné. Já, já, si to porodě myslím a Ako v tomto smere, že nikdo nemůže asi reálu Madrid Madry že jako se k tomu postavili, ale možno treba vidět nějakou, že fakt to City podle mě bylo jinde v tom dvojzápase, alebo minimálně hmm. v tom v té odvětě doma, tam byla fakt ta dominancia hmm. akože extrémna a už se aj do větších příležitostí, do daleko větších příležitostí, jako v tom prvom jo, zápase. Jo. A, a samozřejmě je to chyba hráčů City, že neproměnili ty šance, že těch tam bylo spoustu. to jako hmm. spoustu šancí, ale spoustu. Jakože mohli úplně v pohodě vyhrát. A je to samozřejmě o tom. A, a zároveň, abych tady nekritizoval a jenom Real a nezvoleboval jenom City, tak tak prostě obrovský problém u City je to dotahování těch šancí ve, ve finální třetině. Kámo, jakože dvojce Bernardo Grilly, to bylo hrozný. A mě vůbec nezajímá to, že Bernardo nedal penalt, to se stane. Fuck it ale kámo, pokaždý, když přijel k Vápnu, tak to otočil a nahrál dozadu. Grealish to stejný. Tam, když tam přišel Doku, doku hele, Doku, má, svoje, jo, doku má svoje mouchy, ale co udělá? On to veme a udělá tam chaos. Udělá chaos prostě v tom Vápně a vlastně z čeho vznikl Goal City, nebo konkrétně Kevina? Z chaosu prostě. Mm -hmm. Ale z toho, že oni to tam furtci to tam čukali okolo Vápna, nikdo nechtěl ztratit nič, nikdo nechtěl udělat kličku, jakože... Uh, prostě nevím, Grealish zapomněl obcházet hráče. Mm -hmm. On se tam vždycky jako navedl a když už mohl udělat kličku, jak to zase a dával to zpátky. Bernardo jako to stejný, jako já dlouhodobě mě prostě vadí Bernardo na křídle, mě už vadí prostě na křídle vás pět let, ty vole. A za mě na to křídlo prostě, prostě nepatří, to bylo, on prostě neudělal za celý dvojzápas, neudělal ani jednou e, nějakou kličku, kterou by přešel proti hráče a nemyslím nějaký ty kličky, že si to zasekneš do zádu a pak to nahraješ, jo? ale myslím kličku, která tě posune jako dopředu do nějaký výhodnější pozice. To za hmm. celý dvojzápas neudělal uh, Bernardo ani jednou a Grillishovi se to tam párkrát povedlo, tam v, uh, hned v tom prvním zápase ho tam musel sestřelit uh, že jo? takže tam se mu to jako povedlo a měl tam třeba dva momenty ještě potom takový v tom dvojzápase, že něco, ale extrémně jako málo a, a tohle mě prostě chyběla větší přímočarost od hráčů City když si třeba vmeš uh, náběhy Akanjiho, tak kámo, z jeden z nejvíc nebezpečných hráčů byl prostě Akanji, který tam nabíhal z druhé vlny a potom, potom vždycky centroval. Víš, většinou dokud měl míč, on mu tam naběhl a on pak centroval. Nevím, mm. jestli si pamatuješ ty situace, ale jakože... Já jsem pozeral tak a... simultánně, že by se mal box obok zápasov, aspoň jako, takže já zase úplně do detailů jsem to neštudoval. Jo. jo, jo, jo. No, takže, a, a Gio píše, že, že, po vyrovnání City se to zase zrovnalo, to je úplná píčovina, ty vole, ty, ty vole, oni měli prostě střeli snad 36 Česku třem, nebo úplně něco, já nevím teďka, kolik to bylo přesně, Já sklidně můžeš pojít do statistik, ale rohy byly snad 17-0, ty vole, ten reál se vůbec nedostal ze své poloviny, ty to bylo hrozný úplně. To je jakože sorry všem fanouškům Realu, ale jakože všechny respekt, že postoupili všechny respekt za to, že kámo s takovýdlema výkonama každoročně dokážou vyhrát. To je neuvěřitelný. To je prostě, to je prostě neuvěřitelný. Jakože mm. v tomhle je reál nejlepší na světě, to je jednoznačně. Ale, ale jako herně říct, že se něco vyrovnalo, tak to je absolutně jako... 34-18, střely na, strali na, na bránu. Mm. 34-8, sorry, když jsem pělal, 18 jsem asi pělal, 348 no. strely, v druhém poločase je to 14 k 1 na bránu 6-0, v predlžení je to, no tam to už bylo taky poměrně vyrovnané, že 7 k 2, to už nevím, či má zmysel nějak hodnotit. No jasný, a v tom, v tom prodloužení už si ty jako nebyly, tak dobrý, protože, no, nevím vlastně proč, ale už, už nebyly, tam tak už, nebezpečné. Tam už bylo jasné, že prostě jdeme na, na penalty, to už málo jo. kedy, málo A kedy. víš, a kámo, i to, i to střídání prostě k jo, jakože to mě taky ví, že já, dobrý, jak jsem dal toho Kevina a poslal tam Kovačiče. Kámo, ty víš, že když tam dáš Kovačiče, tak v životě nedáš gól. Ale podle mě to bylo i záměr vlastně, to jste urobili v tom prvním zápase, že ten kovácí byl no, ale... v tom zápase, byl urobený proto, aby nestráceli loptu, aby reálně hrozili. ne, to chápu, to chápu. Mm. Ale kdo ti bude hrozit v protiútoku, když tam je v útoku uh, Choselu, Vasquez a Díaz? Brian Díaz. Mm. No. Jakože kdo ti tam bude hrozit, kdo ti tam uteče? Mm. Jakože jestli utečou tyhle tři, tak prostě jako tu obranu můžeš rovnou vyhodit. <laughs> Jakože chápe, že prostě... Tak Vázkec jako, utěkl v Barceloně včera. Ne, bylo brutální, ty. to byl brutální, To byl brutální teďka, no, jakože... To tak vím ale, ale Ale víš, jakože to, jako... Za mě nebyli v pozici, kdyby tam měli jít nějakým způsobem něco hlídat. Ty nemáš co hlídat, ty prostě jakoby... Prostě ty... Bylo podle mě jako důležitý, aby, aby vyhráli aspoň v tom prodloužení, aby se nešlo prostě do těch penalt a určitě k tomu jako měli blíž. No, ale dopadlo tak, to, jak to dopadlo. No. Mm -hmm. Každopádně, aby jsme se potom teda vlastně posunuli, aby jsme stihli vlastně Ligu majstrov a ještě aj to je klasiko, tak ďalej tu máme ještě zápas, který se teda odohral, myslím, že to bylo v útorok a to je duel mezi péže a Barcelonou. Ten teda skončil výsledkom 1-4 to nakoniec dopadlo, ano 1-4. Uh, trafil sa Rafinha a na druhé straně teda uh, péže tam bylo Dembele, Bape. Ešte trafil Mbappé a ešte tam bol niekoho gól, už si nepamätám, koho sa trafil, vlastne dával na 1-2 tou strelou. Zápas, ktorý teda rozhodol o postupe PSG, doma prehrali vlastne 2-3 z ich pohľadu. Tuto dokázali otočiť, bylo to predmetom všelijakých debát, vyjadroval sa k tomu šavy hráči, byla tam je taká trošku kauza medzi Gundoganem a Arauchom, Luky, ako to hodnotíš? Protože Xavi to okomentoval slovami a teraz uh, citujem. Byli jsme rozrušení, nahnevaní. Červená karta zmenila zápas, do sme jsme byli dobře organizovaní. V této sezóně byl vyloučený už třetíkrát Xavi, vlastně on dostal červenou kartu, čo je viac jako počas jeho celé hrácké kariéry a uzavřel to nějakou vetou. Je škoda, že celoslovnou prácu takto zničí verdict rozhodcu. Povedal som mu, že byl velmi zlý, že to byla katastrofa, zabilo to zápas. Nerad hovorím o rozhodcoch, ale musíme to povedať, nemůžeme mlčať. Tak souhlasíš, s došavím, že tu zabil rozhodca? Ne, v žádném případě. Takže co tam zabil, jakože? On zřejmě narazil na... na červenou filu... kartu a a a, a potom, gamu, asi, jako každej, potom asi potom asi nepenaltu kdo... Gundogana, potom asi nepenaltu na Gundogana. Eh, uh, tak Záležíš když to budeme když to budeme brát postupně, tak prostě to, jak dotošil Araucho, já neříkám, že ho nějakým způsobem sestřel, že to má nějaký brutální fal, ale každý, kdo hrá fotbal, tak ví, že když běžíš, až se, seš ve velké rychlosti, tak nemůžeš jít k tomu hráčovi prostě takhle blízko, že i malý kontakt tě prostě vykolejí a spadneš. Mhm. A, a, co udělal Araucho? Naběhl tam do něj jak prostě Magor. Jo. Jakože já jsem, já jsem hned věděl, že to je červená. Že, říkám, to je taky. prostě idiot. Říkám, to hmm. je prostě kretén. A já měl nervy jako svině, protože já jsem fandil Barceloně, ale jakože mega, já jsem hrozně chtěl, prostě, aby Barca to vyhrála a, a fakt jsem jako mega přál Barceloně. Chceli jsme jít do Barcelony, do finále. Jo, ty jo, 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 <laughs> takže, takže já jsem fakt hodně přál Barceloně a kámo, vidím to, říkám, to je prostě čurák ty vole. Hmm. Sorry, jsem zprostej. Vidím tam toho Raucha, tam prostě vletí, jak kdyby byl 16 a, a, nikdy ty vole nehrál Ligu mistrů, ty vole. Říkám, a to, jako v tu chvíli už jsem si říkal, tak to je v prdeli úplně, no. Mm. Takže, takže prostě tohle, a, a samozřejmě červená to byla naprosto jasná, jakože tam A na tam běhneš, na tu mě a, a hlavně, gundugana. jo, jo, pamatuju, ale se k tomu dostanu, ale víš, ještě u toho Araucha, kámo, jakože ty prostě víš, že to bude červená, ty vole. Ty prostě, protože on neměl, neměl prostě šanci zasáhnout míč. A kdyby ho pustil, tak to je prostě na On nemusel ani proměnit teď nevím, jak, jak se jmenuje, co tam běžel sám, ty vole. Ten mladý šel na uh, Bárkola. Jo, Barkola, Barkola, no. Uh, tak víš, že on nemusel proměnit to a on šel ještě z úhlu, že to ani nebylo, že by dával do prázdný a on ho tam zatáhl nebo něco, víš. Mm. To bylo prostě, že že by tam šel. Mohl dát gola, nemusel, ale podle mě je mnohem horší Kdyby, kdyby dali góla, teda, no bo takhle, bylo by lepší, kdyby radši inkasovali, než aby měl tu červenou, protože no jsi prostě vyřízený potom. To je, to je jako první věc a druhá, on to ani nemusel dát, jakože on si, ten mně přišlo, že si ten Barkola ten míč ještě trochu ukopl a že tam teoreticky šteger mohl být i dřív a nebo minimálně hodně zmenšit úhel, to znamená z udělat náročnější to zakončení. Takže, takže za mě jako extrémní Fail a Raucha a absolutně souhlasím s tím, co říká Gundo. Mm -hmm. Jako víš, nebo co říkal v tom rozhovoru. Jakože takhle, neměl by to říkat veřejně, ale je to naprostá pravda. Takže no, jako, prostě musíš přemýšlet, když jdeš v takovém zápase do takové dlouho musíš nad tím přemýšlet. On mohl na poslední chvíli prostě uhnout, víš, a nechat ho jít to, si je to, vlastně, to chyba, to nikdy jako nevyčítal, no, lebo ta červená karta, no, vůbec, fakt, keby vůbec. to bylo jedna jedna, stále postupují, stále je tam šanca, aj keby dostali další gól, stále to predlžení, když se ďalej prostě, tak to bylo už úplne zabité a ty šance práve, výrazně. výrazne. Práve. Víš, automaticky výrazne se stáhl i, i, musel se stáhnout i Jamal, že jo, který je extrémně nebezpečný hráč, takže jako víš, že... No tak nebezpečný bol jednak vo včerajšem El Clásico a v tom zápase s PSG vlastně ten první gól urobil on. No, to byl prakticky jeho gól, víš, jeho gól víš, to jeho no. No, no No, takže já jsem byl samozřejmě zklamaný, co se týče ty tý penalta na Gunda, hele, za mě je. to penalta spíš nebyla, hele, už jsme viděli, že se za takový zákroky penalta pískla. Mm. Jo, viděli jsme, že jo, ale za mě to spíš na 70% nebyla a na 30% se to jako dalo písknout. Takže kdyby to písklo, tak neřeknu, že je to skandál, to ne, ale nebyla to za mě penalta. On už tu laťku máme, víš, kdyby jsme to hodnotili každou penaltu, že už se to písklo, tak potom tu už můžeme pískat hocičo. Věš, že většinou, když taková penálka pískla v úvodě sezóny, povedali jsme, tak to je hodně soft. Hej, že to by... Jo, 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 jo. My už ale ale tak na druhou stranu, nastavený. potom víš, že máš tady zase zápas, co bylo teďka Chelsea City, kdy byla naprosto jasná penalta proti City, absolutně bez diskuzí, ta ruka. Mhm absolutně bez diskuzí. Nechápu, jak to, že nebyla pískuta. A to je za mě absolutní jako fail totální, jak to jste úplně jako mimo. Nechápu, jak Chelsea nemohla kopat penaltu po té ruce, kdy tam ty pičo ještě šel proti tomu míči. To je úplně to základní pravidlo, že nesmíší jít rukou proti míči. On, on jí měl od těla a ještě šel rukou proti míči. U, je, absolutně nechápu, jak tohle nemohla by penalta. Jako, to je úplný skandál. A, a... to je za mě jako skandál. U téhle penalty toho Gunda, to, že jí nepískl za mě správný rozhodnutí, kdyby pískl, řekl bych, ty vole, jako... oh, by to by jako to byla chyba. No. Lebo já ja nerad hodnotím na základě iných rozhodnutí, lebo to Aha. potom by sme tu už mohli penálty pískat za filmování, lebo už to se odpískalo v této sezóně. No, jasně, no. Jako, já bych jsem to asi nepískal tej, uh, já, já bych to taky nepísk, ale ale jako nějaký kontakt tam jako byl a, a asi částečně by si to nějakým způsobem obhájil. že by to nebyl úplný fail. Mm, ale já, určitě by to nebylo správné rozhodnutí. Já, já právě bych som povedal, že uh, no, že by to bylo hodně soft. Jinak když píše, že vraj to išlo od těla City Chelsea. Ako, ono tě komentátory rozprávali, že si... Ale komentátoři no, komentátoři to, od... říkali, ale já jsem to, to nikdy nikde jsem Ani to, Ako, Pošlete klidně odkaz. Pošlete odkaz, ja, ale, ale, já jsem to od těla teda vůbec neviděl. Ja. Ten Ani míč letěl prostě rovně, že jo. Ale ale klidně pošle to odkaz, jakože jestli se mýlím, tak se rád omluvím. Já jsem těž vlastně ten zápas jednak pozeral, jednak jsem ještě potom na Twittery hledal, a i před tímto podcastem jsem nedal nějaké zábery, že ty vole, či to fakt nešlo, já jsem to tam neviděl, že by to bylo od těla, od nic jsem... Ještě taký mám záber, kdy to vlastně je jako keby z pozicie manažéra, a tam úplně uhum. vidno, jako prostě clear hit do ruky. Prostě, ja, ja, jako nič. za mě taky, a za mě ani nevím, jak by se to vlastně mohlo od toho těla odrazit, že jo? Mm to jakože, nevím, ani jak bys to tam mohlo vlastně odrazit, no? Mm -hmm, asi tak, no. Takže, no ale abychom se vrátili k té uh, Ligi mistrů, lebo kvůli tomu tu jsme chlapci, ještě možná doplň a k tomu FK Cupu tak budeme ještě vracet, mm -hmm. tak uh, Barcelona teda nepostoupila. Uh, můžu si za to asi sami, povedme si Absolutně sami. Jakože mm -hmm. tam jednoducho to A měli to zhraní, šance, ale... i v těch deseti měli furt šance, jako. Mm -hmm. Tak aby jsme to nějako zaobalili, tak přesvědčilo že to péže, lebo v minulém podcastu jsme to rozoberali, že teda péže je taká poměrně neznáma pre nás, protože tu Ligu majstrov z úvodu to už je dávna historie a ten co si dať, neberieme nějako vážně, i jsme možno mali, ale neberieme. Tak presvedčilo tě péže, že prostě jsou tak dobrý a že prostě to vyhrať mají na to? Tak jako přesvědčilo, no. Jako těžko hodnotí, že ten první zápas mě vůbec nepřesvědčili a ten druhý prostě se hrála o desíti, no, souhlasím, jako... souhlasím, no. Víš, jako že zase nemůžu jako říct, jako že určitě nemůžu říct, že ne. A po mi protože... ale pověš, že hráli s Borussia Dortmund. <laughs> no, a To, ale porazila v skupině, aby jsme byli korektní. Jo. A, bo, a, postupili z prvého místa na úkor právě PSG. Aha. Ale pověš no. to. <laughs> Když to, to stane, to pověš že postupili cez Borussiu Dortmund. Jako, jako asi ano. <laughs> ja, no. prostě pověš to. Jo, jako budou ve finále asi, jako takhle, jestli nebudou ve finále, tak je to fail od Paříže úplně. A i když víme tu historii z té skupiny, lebo na to se může vlastně, Enrique může dát trošku takovou hru, že prostě... Jakou hru? To tak, jakože, tak pozri rána, že jakože nejsme favoriti, ve skupině jsme s nimi prehrali. Chápe, že no, tak může trošku... Prohráli hrozný, tak prohráli, protože si byli tragický, jakože soli, No právě, ale jako... no ale chápeš, že může trošku taky ten tlak snižovat tak jako taky mý Může hrát, co chce, může snižovat, co chce, ale jako fakt je, jako, že jako, jestli nedokážou postupy přes Dortmund, tak tam jako ne... Jakože... Možná mluví na ja, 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 z těch top klubů, jakékoliv hmm. z těch top klubů bych určitě kritizoval, ať je to Real, Arsenal, City uh, nebo i Bayern, kdyby, nešli prostě přes, kdyby neprošli přes Dortmund. Mm -hmm. Mm -hmm. Co by Protože, dali, na kurzy, že jaké jsou teda na postup právě, právě Borussia Dortmund, alebo či už na postup, alebo prostě uh, na ten první zápas, jaké jsou kurzy, to by mě celkom zaujímalo. Protože že se moc v ligě v líge nedarí, a keď zrejme teda dostanou to asi oni, nedost, oni dostanú to 5. místo. Oni dostanou to 5. místo. Uh -huh. Takže vlastně to 5. místo by možno mohli uhrať, nebo mali uhrať už, takže ligu majstrov teda dajú, ale v lige se jim nedarí, tak by mě zaujímalo, že aké aké sú kurzy na, na postup Borussie Dortmund, lebo skupině ich porazili. skupině ich porazili, no. že to nie je úplně jako za mě za mě tady jako musím... Doma kurz 2,65 Borussia Dortmund. Takže hmm. na PSG bude něco okolo těž, okolo troch, 4 až 3. Mě se mal kurz na jako celkový postup Paříž, no. Hmm. Jako kdo ty si myslíš, že bude? Já si myslím, že bude Paříž dál, že? Podle mě Paříž bude mít nižší kurz a jako, že mali by jít dále, no. Pro mě by to bylo opět překvapení. Já vím, já už jsem tu Boru si do ty... podceňoval asi dvakrát a stále Aha. postupili. Jako já už jsem taky čekal, že s Atletikem vypadnou a šli no, dál. taky, takže jako... taky, no. Takže nevím, či bychom jich zrovna mali takto podceňovat, ale... Ale Pivník píše, že dva zápasy to z Liverku ze jednou neprohráli. No, vlastně teraz, vlastně teraz no, a... ale kámo postup Paříže je kurs jenom jedná půl, to je hrozně málo. No. To je hrozně málo, no. Hmm. To se nevyplatí sázet, no. To se neoplatí, no. Vlastně Borussia i teda zúhrala remízu s Leverkusenem a to dostávali gol v 97. minutě, Leverkusen šálený. No. no a aby jsme to nějak tak udali, že Early Predictions a ještě půjdeme aspoň na chvíločku na, na to El Clásico, máme ještě nějakých 15 Kámo, minut. Kámo, víš, by víš, co by bylo hustý? No? Finále uh, Paříž-Reál, protože Mbappé, že jo? Kámo, to by bylo brutálne. To by bylo, to je asi teďka můj, můj ten, můj sen, teď jsem to zjistil. Mm. <laughs> já bych chtěl v finále Paříž. No, buď Paříž Real, a nebo Kámo i Dortmund Real. Jako já bych chtěl obecně ten Real ve finále. Ale <laughs> bylo by hustý Dortmund Real. A jako protože Dortmund ty vole jakože. Kámo si pes, jak je to Dortmund vyhrál? No právě Kámo, a, a víš jak jakože. Ale i Paříž vlastně. A vlastně asi kdokoliv, jako za mě, ať už to vyhraje Dortmund nebo Paříž, tak je, jedem na finále, ne? <laughs> buď, do, buď do, Dortmundu nebo do Paříže. Vážně? Jako já jsem pro? Tak jako pro oba ani jeden to nevyhrál nikdy, ne? Nebo Paříž určitě ne a, a Dortmund Borussia taky to, Borussia to raz vyhrála, myslím. 95 nebo kedy. Mhm. Aha. 95, 4, něco také to bylo. 96, spíše píše uh, no, ty vole... Kámo, ale nevím, či chcem jít do borusy. Jako, věříš tomu, že to Borussia dá o finále proti Realu? Kámo, německé kousek, vole. Tak ale Dortmund je právě hodně daleko. <laughs> je jedno, ale tak, tak jako já bych chtěl radši do Paříže asi, než do, než do Dortmundu zrovna. Ale, se v do, ale v Paříž mají jaký brutální fanoušky, no? Kámo, no mají, no mají. To je jakože peklo. Je jako já bych chtěl, já bych chtěl asi spíš Tam do Paříže, potom, já. no. Proč? Když bude fandit jim, vole. Já vím, ale oni jsou jebnutí. <laughs> Sorry za vulgarismy, hey, no. ale já když si pozerám videa fanoušky, že to je fakt peklo. No, tak to dáme. <laughs> Super. A jo, vlastně, já jsem byl v tom, já jsem byl na Bayern na Paříž a my jsme vlastně potkali fanoušky Paříže a já tam měl na sobě drsaného, ty vole. <laughs> Jo, to si pamatuju, ty vole, to bylo no, v Mnichově, že jo. No. Tak jsme tam šli a tam kámo byli úplně, so, no ne všichni, ale tam bylo úplně, že, možná, jo, možná i všichni ty fanoušci té Paříže. A jsem tam byl já s Štěpánem ještě s někým, a pak jsme tam takhle procházeli mezi nimi, že jo, a tam pe, potom je, kumra, to bylo skvělé. Jsem mm. se cítil jak figo. <laughs> no ale oni jsou <laughs> taky, že agresivní a Jo, tam, jo. Prostě Paříž z hory, Paříž z hory, jako bez srandy. To, to... Kámo, no to je jedno, hle, prostě za mě jedem na finále, ať už to bude Paříž, nebo to bude ale nebo to bude Dortmund. Je jeden z nich prostě mm. Bole, protože, protože když to vyhraje Real nebo Bayern, tak jasně budou budou samozřejmě ty fanoušci rádi, ale nebude to ono-ono, nebude to úplně taky to peklo-peklo. Mm, to ale je pravda, no, jako Představa, že, že víš, že, že prostě když Kámo, to Dortmund, ale když půjdeme nebo... na finále na Dortmund, tak no. tam zomřeme v tom městě. V tom je katastrofa, ne? keď oni oni to nevyhrajú, tak mi tam jako že unudíme se k smrti, podle mě. No... <laughs> jako... No, tak musí po sobě Paříš, no. <laughs> Asi jo, no. <laughs> Jako já to obecně přeju víc Paříži, protože jí víc věřím v tom finále, takže já chci, aby paříž byl největší Právě, v finále, že když Paříž bude vo finále, že je tam šance aspoň, no. Právě, Dembele to rozhodne. <laughs> Ko, koho by ne, si s kámo koupil dres Paříže na to finále? To, to si musíme tam koupit dres, to je jasný. To je jistý, jako. Ty vole. Tak buď to budeme, takže, jak se pově, že buď vtipně to zabrýjeme, alebo jakože seriózně. No oboje. <laughs> Gio, píše, seš, a, Gio, píše, že, píše, že Asensio, no, tak to je jasné. Asi. Ale Asensio je jakože by byl hodně legendární. Asensio by byl hodně dobrý, no. A to je taká naše. A hlavně ty bys musel mít asenciá. Takže ty máš asenciá koho já ty vole. Píče. <laughs> randala. <laughs> ty píčo, randala, ale nechal tam jenom to randala. Psal, ne, psal, randal, ale randál <laughs> bych si nechal, kámo. To je 20% hypeu. <laughs> ne asi. No nevím, To bychom ještě vymysleli, koho, koho dres já, ale jako když si přeží do finále, určitě. tak dáme paříž. <laughs> ne, tak toho nedám kámo. Do, kámo, Donaru mu brankársky si dáš. <laughs> <laughs> jo, ty boli, no to je No to je jedno, něco vymyslíme, něco vymyslíme. No každopádně, no. pojďme na early predictions, že koho teda, ako to vidíš aktuálně, kdo teda postupí. No za, za mě v finále paříš reál. To chceš, alebo tomu veríš, že tak to je bude. Jo, chci, chci, i si to myslím. Mhm, mm já to mám Takže... asi rovnako, ale poprvé že se těším na zápas uh, Real Biden, nebo to je také, že viděli jsme, že to Bayern zvládl proti, proti tomu arzenálu, může to je... překvapit v úvodzovkách. Jakože jediný, co fakt nechci, je německý finále. To by za mě byla totální nuda. To mě vůbec neláká třeba, kdyby postupil Dortmund s Bayernem do finále. Mm -hmm. Že aspoň, aspoň Real nebo Paříž, aby tam byli. Jo. Že víš, když to bude Paříž, Bayern, pohoda, když to bude Real Dortmund, pohoda, ale kámo, prostě nechci německý finále, pro mě by to bylo těžce neatraktivní. Mhm. Mm mhm, mm no. Tak bychom se dala asi do pozice, že fáním Outsiderovi, teda borusí Já Dortmund. taky, no taky, to je jasný, jakože to určitě, ale jako na to bych ani nejel. Mhm. Mm jakože no. na to bych reálně nejel, to by mě prostě jako nelákalo, no. Mhm. Mm. No a pojďme teda ještě na, na to El Clásico, aby jsme to teda úplně e, nevynechali. E, teda odhrálo se El Clásico, Real zvítězil v pondělkovém zápase 3-2 e, po góloch Viniciusa, Lukasa a Bellinghama, za Barcelona se teda trafil Kristensen a gól tam dával ještě i Fermín. Bylo tam viacero sporných momentů, bylo tam viacero různých e, diskutabilných, diskutabilných věcí, aby jsme to ještě ostali pri nějaké futbalovej stránke, tak Real Madrid teda navýšil ten svůj náskok na 11 bodov a povedzme si úprimně nějakých 6 do dokonca asi o titule Luky je rozhodnuté, to asi už nebudeme spíšť Jo, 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 jo titul, titul, to je jasný, no. Tam jakože to by Barca musela vyhrát, aby se to trošku zkomplikovalo. I tak by byl Real extrémní favorit, ale zkomplikovalo by to takhle to absolutně hotový, tam už není o čem. Mm, to jsem asi tak těž toho názoru, že teda Ancelotti získá titul a teda i ty všetci hráči Realu Madrid, že prerušia opět, to není ani série, ale to je jakože jeden ligový titul pre Barsu. Takže Real to získá. A pojďme už na ty sporné momenty. Začalo to právě penaltu na Vasqueza, kdy vlastně Vinicius zrovnával na 1-1. Situace, která fanúšikom Arsenalu připomínala nepenaltu na Saku, já se přiznám, že mě připomínala spíš nějakou možno premiérli, kdy hráč hledá vlastnou nohou kontakt, odpíská na to teda bolo. Hmm. Ako to Luky vidíš ty? A potom ti já ja povím svůj názor. Penalta nebo nepenalta? Hele, já ja, ja nejsem v tomhle úplně jako, že stoprocentní, že bych si byl jistý, že stoprocentně penalta a stoprocentně nepenalta za mě. Já bych to asi spíš nepísk, protože ten kontakt podle mě hledal. Takže kdybych měl rozhodovat, jestli penálta jo nebo ne, tak spíš řeknu, že ne. Na druhou stranu úplně chápu, že se to prostě písklo. Je to prostě něco, co si obhájí. a Takže, takže tak. No. Já jsem už po tom zápase uh, Arsenal-Bayern rozprával, že já nemám penalty, kdy se kontakt hledá. Uh, přiznám se, Saka to urobil ještě 8 krát a Saka skôr kopol obrancu Bayernu, aby našel ten kontakt. Vásky tam skôr tak nechal nohu. Ale já ja jsem to rozprával presne po tom zápase, že já ja nemám rád, keď sa pískajú penalty, keď hráč urobí neprirodzený pohyb, aby trafil mm -hmm. toho hráča a spadol. Přiznám se já. sa ja. Čiže ja by som osobne tieto penalty nepískal, ale rovno tak už možno premostím. Zároveň mi táto penalta, už keď povieme, že OK, píska sa to, lebo už sa to viackrát odpískalo, tak mi táto penalta prišla oveľa viac penalta, ako potom, a to viem, že teraz fanúčka Barcelony ma zase budú jesť, lebo že, nefaním, že rád Barcelonu, ale mi přišla viac vaskezova penálta jako penálta následně na Jamalá Fermína. Jako to asi... Jako to asi jo. To asi jo, no. Ale... ako je to balancované jako, na si, jako, za, jako dáně, za mě, ale za mě, mě, mě... viac penálta Vazkeza. Já bych jsem opravdu nepískal ty penalty žádné také, že kontakt. No, ale to je právě to, že když už pískli jednu, jestli, neměli, jestli když už to bylo nastavené, takže to na Vaskéze byla penalta, tak jestli nemělo být penalta na aspoň z těch dalších. No. Buď hmm. na Jamala nebo na Fermina. Nevím, no jakože za mě neměla být buď žádná, anebo z každé strany být měla být písknutá jedna. No. Hmm. Nevím, jako velmi také náročné posuzování podle mě. Ale nic z toho za mě nebylo skandální. Žádný z těch, víš, jak jsem se bavil třeba o to Chelsea City, tak to za mě bylo naprosto skandální rozhodnutí. Uh, ale, ale, nic tady z těch nebylo, jakože bych si řekl, že mě to vytočilo nebo zvedlo úplně, že ze židla, no, tak to ne. Mm. Že to byl taky, jsem si řekl, podobný jako ta situace Gundogana proti Paříži. Mohlo, mohlo se to písknout, ale, ale zároveň jako to spíš bylo takový hledání kontaktu a chtění té penalty, no. No, tak určitě, jakože Fermín tam ten kontakt hľadal, to podľa mňa bolo veľmi naivné z jeho a to strany. To podle mě všichni, jako, že. a ti to Fermín, ja mám, No tak Váske Lukas, taktiež, Lukas taktiež, no. to je jasné, no akurát všichni tam ten kontakt mi přišel fakt taký najväčší, no ale zase to znamená, hmm. že to urobil asi najlepšie. Inak máme máme tu aj fanučkou Arsenalov, ktorí rozprávajú, že Saka tak tiež alebo niečo, s tým absolútne nesúhlasím, Saka vyslovene kopol obrancu, aby spadol. To nebylo bránce, to, to bylo necháni... na Noyera. To bylo dokonca, to absolutně, absolutně, jako je, u mě saka penálta v živoke neprejde, už Vaskes nesplňá za mě teda nějaký atribut, že toto mála být penálta, ale povím ještě OK, ale no OK, já som byl dobre přesně citujem Lucky, Luckyho, lebo jsem <laughs> to trochu sparafrazoval do mojej pozície lepšej, Saka bol v plnom šprinte a šel 8 krát rýchlejšie, súhlasím, ale prostě on kopol. On kopol vyslovene toho Nojera. Takže sa mňa Saka určite penalta nie, ale dosť se to porovnává. No a no, škoda, no ale ako vravíš, že škandalozne nie, ale fanúška Barcelona sa cítia okradnutý, pretože tie dve situácie išli proti ním. Mm -hmm. A ďalšia vec je potom ten neuznaný gol. Tak ako si videl tuto situáciu? Kámo, je absolutní fail, hlavně, že nemají to. Var, no, tu tak to technologie. Jako, kámo, úplně je to jako, sorry, ale ty bych to pochopil tady, když si v Praze jdou, jdou kopnout malou kopanou, že to nemají várko. Nebo mm. VARKO mají teda ale tu go-line technologie, ale Kámo nemít v hlavě Golai jako. technologie, Kámo, to je, nevím, no, jakože to, to je za mě absolutně crazy. Jakože to je až jako to je úplně neakceptovatelné, ani nechápu, jak to mohl někdo schválit. Podle mě to je který chtěl šetřit peniaze. Já, já tomu a ani po této udalosti dal vyjadrenie. to mi písal Michael, to je náš stály člen této komunity, tak povedal, že údajne teda tebas vydal vyjadrenie, že chce šetriť peniaze a že se to tak často nevyužívá že šetri peniaze. Něco v tom zmysle, A že neplánuje to ani jako prehodnit. Ten, ten by měl hlavně šetřit svůj mozek a i do důchodu, že jo? Mm. To je asi jedný, co měl šetřit. Takže jako, nevím, ten týpek mě přijde úplně mimo, já absolutně nechápu, jak může jako víc takovýhle člověk, ty vole, jako fotbal prostě, jakože španělský fotbal, je je úplně neuvěřitelný, jakože, jakože dát tohle rozhodnutí a aby proti tomu nebyla revoluce, mně přijde i extrémně mimo od všech klubů. Mm -hmm. Jakože já být ve vedení těch velkých klubů, tak proti tomuhle rozhodnutí protestů už na začátku sezóny, když přece nechceš vstupovat do sezóny s tím, že tam nemáš golaj technology. Co to je za nesmysl? Ale já se přiznám, že my jsme to pozrali s chlapcami na Discordě a já jsem si ani neuvědomil, že oni to nemají. Já hovorím, chlapci křičali, že gol, gol. A já hovorím, však mu to nepípa, ne? Já jsem si nevědomil, že pozerám na ligu a vravím yeah. si... Tak už to nepípa, a oni, že však tam nie je. A hovorím, preboha, jasne, však v -ge prostě Uh, Ně, Goaline Technology no tak to bude další průser. A potom ukázali ty kamery a teraz si pověš, hm, a co teraz? Gio správně píše, že v Premier League není Offside Technology, ale od nové sezony bude, chválíme rozhodnutí. League, a to, že tam není že... je absolutní skandál, jakože, že jo? Samozřejmě, jako ale... Já jsem ale, na to ale... milionkrát nadával, že, že jsou retardí, že v ale Lize, aspoň kde bude. nejvíc peněz, no jasně, ale aspoň bude od nové sezony, což je absolutně pozdě, ale lepší pozdě než vůbec, no. mm -hmm. A akože fakt, keď si viděl Luky tie zábery, už inak aj chlapci tu naposielali. No jasný. Uh, tie obrázky toho, že podľa nějaké analýzy to bol gol. Ja som viděl, kanál, plus Plusport dobil analýzu, im vyšlo, že to gol nebol. Na internete je veľa screenov, takých tých grafik, že lopta je za čerov, ale přitom sa jo. takú grafiku by som aj ja narisoval v PowerPointe a povedal by som, že to gol bol alebo nebol. Uh -huh. Mali si nějaké dostupné zábery, zápas, boli tam niečo. Odpískal by si to ako gol alebo ako negol? No, tak ty to nemůžeš odpískat jako gól, pokud nemáš 100% jistotu, že to byl gól. Souhlasím. A tu 100% jistotu nemáš, takže jako já bych to neodpískal. Jakože, hele, nadávat na toho rozhodčího je absolutně mimo. Ten za to prostě nemohl. Jakože jak to mohl ovlivnit rozhodčí v zápase. To je, to je prostě nereálný. On ze svých dostupných záznamů nijak neměl stoprocentně dokázaný, že to byl gol. Vzpomněme si na Arsenal a tri rozhodnutí a váru proti ním, kdy jim nebyl uznaný jo. gol v zápase s Newcastlem. A těž to bylo správné rozhodnutí to neuznat, mohl se Arteta rozčudovat, kolik chcel. Jo, jo, jo. Takže, takže za, mě, za mě to bylo jakoby správný rozhodnutí od rozhodčího na hřišti, ale je absolutní fail to vše, všechno, co tomu předcházelo, že nemají tu goal Line technologii, ale to prostě neovlivní ten rozhodčí, on to nevybírá, jestli zapne, no, ne. Mm -hmm. Takže toho rozhodčího bych vůbec nevinil. A, ale je to samozřejmě extrémní, fél, že to tam jako nebylo no, a to absolutně je. chápu, kámo, to rozhořčený fanoušku, protože ty nemáš potvrzení, že to bylo, ani nemáš potvrzení, ani, že, že nebyl. to nebylo. Mm. Ale, ty, ale ty to prostě nemůžeš říct, jo, nevím ani jednou, tak dám, že byl. To no. Prostě to nemůžeš dát. No a já i když vím, že je to nahovno, je to fakt byl zestil pro, pro fanoušky jako Barsi, že prostě oni nemají ani potvrzení, že to gol nebyl ale aniž mm -hmm. to gol byl, takže, takže, proto prostě ten gol jako nemůže být uznaný, no. Ale prostě fail je, jako nemít tu golaň technologii, já to, já to prostě, jako někdy tomu fakt nerozumím těm já, já, jsem z toho hotový vždycky, Jinak velmi populistické vyjedreně vydal po tom incidentě právě Laport, který povedal, že budou vlastně žádat o tej R... R... F... F... F, to je nějaká rozhodcovská komisia, že aby jim dala všetky audio záznamy a všetky fotky, kamery a tak ďalej, Uh, prečo teda ten gól nebyl uznaný a že ak to bol gól, tak uh, budu žiadať opakovanie zápasu, to je také dost populistické vyjadrenie. Priznám sa, my nahráme podcast v pondelok, je aktuálne 17.19, stále sa nerozluštilo, že to gól bol alebo nebol a on chce od rozhodcu, aby v zápase rozhodol, že to bol gól. To mi přijde jako maximálny populizmus zo strany Laportu, len také vyhlásenie do nezmyslu, lebo fakt už je skoro 24 hodin a my stále nemáme jasný dôkaz, že to gol bol alebo nebol. Mimo tých různých rôznych grafík, koláží, že to bol začiarov alebo nebolo. To sa ani nikdy nedozrieme, či to bol gol alebo nebol. A on to chcel od rozhodcu, aby akože, čo to uznal a už prešiel deň a ešte stále to vlastně nikto nepotvrdil, že to bol gol alebo nebol. On to chcel od rozhodcu. Také dosť naivné a sa nečudem, si z toho robia fanočko a reálu popravdu strandu, lebo toto je to viedrenie Laportu ako úplne mimo. To je len pre Barcelony. No jasný, to je, kdyby si prostě Babiš tady začal, prostě vzal nějaký tým a dělal mu prezidenta. Mm. No, jasné, no jasné. je prostě absolutně jako mimo, jakože spoustu těch vyjádření, jako tohle jako jedno, z, jedno z mnoha, ale Kamil to je každý týden, ty By si měl založit normálně, že svůj YouTube kanál být YouTuber Laporta. No, mám určitě velkou sledovanost. No. Mm. Jakože za mě, za mě to je prostě, jako já to chápu, je to politika, on to musí dělat, a, ale mě, proto se mně prostě nelíbí tenhle celý ten systém toho, že se tam volí prezident. Mně se nelíbí to, že se s fotbalem prostě míchá politika. Proto mně se to prostě nelíbí ten španělský systém. Mm -hmm. Mimochodem, teda že t... se k tomu aj Šavi, že povedal, že lepší tým teda si zasloužil výhradu a že nevyhrál. Uh, že vlastně budoucnost Barcelony je teda uh, jasná, alebo ako to povedať, že prostě je, tam, je to prostě bright <laughs> a že vlastne nepotřebuje niečo rozprávať o rozhodcoch, lebo každý vidí fotografie a potom vlastne sa viedra aj Ter že je to veľká hamba pre futbalový svet, že vlastne uh, nemajú tam vlastne tú Goal Line Technology a že vo futbale je strašne veľa peňazí, ale že zjavne nie je najdôležitejšie veci. Naprosto souhlasím s Terž mm, souhlasím a já, no. Souhlasím a já, to, že? Jako. To je, prostě pravda, ale vlastně už se išlo do zápasu s tím, že tam ta technologie nie je. Akurát člověk se tak ani nepospája, že vlastně tam nie je. je v té hmm. takže vlastně mohlo se očekávat, respektive byla tam šance, že se také to něco stane. Uh -huh. Když to mám takto povedať. No jasný, no. Jenom nečekal, jestli to stane v tom nejdůležitějším zápase ve Španělsku, no? Asi tak, který teda definitivně teda rozhodl o titule. My se ještě trošku o klasiku budeme bavit, o nějakých individuálních výkonoch a potom premostíme i na naš oblíbené KO Jinak ještě a... vydrž, jo? Ale, ale uh, pamatuješ si zápas Chelsea versus Liverpool v Lize Mistru, kdy do teďka nyní město byl Golemone? Chelsea Liverpool? Už je to ještě zabený za Liverpool. A Mourinho, Mourinho, Chelsea, Benítez, Liverpool. Ty doufám, Ně. že to bylo Chelsea, Liverpool. Nepamětám si, si na neuznaný gol Chelsea, Liverpool, přiznám se. A to bylo právě ještě, že tam nebyla ta goal line technology tehdy. A do teďka se neví, jestli to byl nebo nebyl gol. Řekl, napište do komentářů v možná, chatu, jestli vidím situaci, tak... Já mám pocit, doufám, že teď si mě trochu rozhodil, jestli, jestli, jestli se jest, jest, to nesplět, ale to. mám pocit, že ne. No to je jedno, když tak někdo do komentářů napište, že kluce na Discordu nikdo nepíše. Ale, ale spíš možná starší fanoušci si to budou jako pamatovat. Já mám pocit, že to byl Chelsea-Liverpool v lize mistrů a Liverpool postoupil a teď nevím, jestli to uznali nebo, nebo, nebo neuznali, ale ale vím, že postoupil Liverpool Aha. A že, že postoupili golem, který Mohl jako... ten gol dávat Luis Garcia? Je to možný, to nevím. Lebo už jsem našel nějaké obrázky, že Luis Garcia... Uh, ghost goal in the Champions League a jsou tam hráči modří, že je to asi Chelsea. No, tak, tak to je 100% ono. Tak to je 100 ono. Mm. Jo, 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 určitě je to ono, ale to vůbec nevybavuje mě jako. Mm -hmm. No a, a, víš, a takovýchhle situací, jakože to je, jakože teďka jenom jsem si na to vzpomněl, víš, že, protože to mm. taká ta situace pro mě jako největší, že Prostě nevíš, jestli to byl gol nebo ne. A do teďka reálně to nevíš, jestli to byl gol. No, jasné. 20 let potom skoro. 20, skoro 20 let potom nevíš, jestli to byl nebo nebol nebo gol. Což je crazy. Jako. A takovýhle situací by ve fotbale bylo spoustu, když jsme měli tu goal line technologie. Si pamatuješ Liverpool proti City, jak to Stones vykopával z čáry. Centimetr. co rozhodlo titule. A ty absolutně by nemohl vědět, jestli to byl nebo nebyl gol. Úplně bez šance. Jako. No. Ale takhle víš, že nebyl. A nemusíš na tím spekulovat. Je to tak? Takže, takže tak to, že proto Máš je světa. Nežitý... Zápas to bylo Japonsko proti Německu? Tam se riešilo, či ta lopta bola, nebo nebola za. Pamatuješ si to? Ne, tak to nevím, kámo, jakože v 66. to je... Ne, teď jakože... teda na metru, to v ta se to riešilo. Aha, on píše něco v roce 66. Píši, tak a 6.6, 66. světa, tam... tam... Aha, aha. A teďka myslíš, kdy, je, uh, jaký zápas Japonsko? Myslím, že to bylo Japonsko proti Německu, alebo to bylo Anglicko, dělo ale, prešla, jo, jo, neprešla. jo, jo, to bylo Japonsko-Německo, ale tak tam bylo dokázané, že ten míš nebyl za čárou, ne? No, nevím, či to bylo nějakou... No, myslím, že nebylo za čárou, že tak to bylo dokážu, alebo že bylo. Já, já mám pocit, že to potom myslím, z nějakého záběru bylo vidět. Že ono to vyzeralo, že nie je, ale keď jsi se na tu obtu z vrchu, tak to nebylo. Či ne? A už nevím, jak to prostě no, už Taky nevím. nevím. Já mám pocit, že na první pohled to vypadalo, že, že to bylo za a gol neměl platit. Ano, asi a uznal tak, ho. asi tak, ale potom po záběru z jiného úhlu bylo vidět, že to nebylo celým objemem, takže to mě platit. Jinak mm -hmm. 96, či 66, to byla narážka, tak to je finále majstrovství, majstrovství sveta světa, anglicko gol. Toto je nějaký videozáznam, alebo nějaká kamera, ale tu je ten reálný záber z hry. A vlastně po tomto mm -hmm. gole vlastně Angličané vyhrali majstrovstvá sveta. To je taká velmi známá situácia. Samozřejmě Angličané si už přisvojili, že to teda gol bol, He, urobili urobilí analýzy, nevím, čo všetko. Ako vidím aj teraz na Twitteri, a že vraj to, že to za čiarou. Ja keď sa na tu fotku, kterou jsem právě teraz poslal do Discordu, tu druhou, za mě to bolo na čiare. Ale nevieš, prostě ani nikdy nevíš, kámo, to Nevieš, Nevíš, to to prostě nevíš, no, tak jako, že To prostě nevíš. nevíš. Nevieš. No. Ako ja by som to, priznám sa, keby som bol vtedy rozhodca a mám tento kamerový záznam, čo samozrejme oni nemali. já by uh -huh. som sa na tu fotku, ja by som to neuznal. Já taky ne, protože nemáš 100% jistotu, že to byl gol, abych to taky neuznal. No. Oni to uznali a potom angličané vyhrali metro světa, ty jediné. <laughs> <laughs> Já ja, jediný vyhráli ještě nepravým golem. A ještě golem, který vlastně podle mého názoru aspoň nebyl. A keď mm. na Minimálně různé... z těchto záběru, to vypadá, že ne. No. Mm. Na různé záběry, například máme to je takýto kamerový záznam, teď komunikujeme iba s naším Discordom, oni vygenerovali, že lopta bola za čiarou. Jako, ne? a takéto také to vlastne rôzne grafiky vidím aj teraz v súvislosti s tým zápasom Barcelona, Real Madrid. Ty grafiky sa nezakladajú v podstate na ničom. Sorry. Aha, aha, Ja už som videl dneska grafiky na to, že to gol bolo centimetr a potom som videl no, grafiku, že to gol nebolo centimetr. Vyberte si. Týmto sa s vámi yeah. lúčíme a ideme na Hero Hero. Yes, yes, díky všem. Samozřejmě budeme rádi, jestli se je připojíte na naše Hero Hero. Nahráváme tam podcasty dřív. Jsme tam live na Discordu, jak vidíte, vždycky komunikujeme prostě s Discordem. No a zároveň tam streamujeme i zápasy z Ligy mistrů a jsou tam různé skupinoví čety a tak dále, různé srandy. Takže určitě doražte, budeme rádi. No a my jdeme na Hero Hero. A letos, teda ne letos, tenhle týden ještě podcast o City. Yes. Čau tě. Tak, tak zatím ahoj. Ale víš, tak pokud ten hráč tam tak chce, tak to zaplatí ze svého. <laughs> víš, jakože... Tak pohoda, víš, jakože, tak se to zaplatí ze svého. Hmm. Každopádně... A, on, už, už bys to rozmyslel, jak moc by tam chtěl. Už by tam najednou tak moc nechtěl. by měl platit 20 milionů, kancelo, ze svýho. Teď doufám, že se nepletu, ale mám pocit, že to tak bylo. Že každý zápas v Lize mistrů dali vždycky tři góly. Letos. Kromě toho posledně posledního, posledního kdy vypadli. Ale přijde ti tíde... fakt i hra prostě taká, že jsou nezastavitelný. No já tak ja nezastavitelný. Já toho vůbec, je, jako já toho vůbec že... nemám takový pocit. Ja neviem možná už je také to takéto moje chcení, že by sa jim nedarilo, že by nevyhrali a že si to možná i prajem, ale já ja fakt ja si to tu pozerám, to je asi jeden z prostě tým, který sledujeme asi najčastější, dá se povedať spolu s Realem a Barcelonou. A my to fakt je také. Ako jsem možno už otrávený z toho City, možno už ju neprajem. Asi, spíš to, asi spíš to. Ale mne pretože... tak silný, tak dominantný, jednoznačný, že prostě namážu si to na chleba. Já kámo vôbec nechápu, jak se stal ten přestup Antoneho k nám, ja tomu nerozumím. Inak ja som sa stavil s Lukým, že Antony tak 10 golov v lige tejto sezóne, som mu trošku veril. Dokonce máme dvě sázky s Antony, ta druhá je, stávky a oba prehrám zrejme, lebo tri goly ten chuj nedá v lige.